Kaoru otevřel posuvné dveře a do pokoje se vlila vůně moře. Nefoukal skoro žádný vítr, vlhký noční vzduch stoupal přímo z černých vode zálivu, obepínal Kaorovo čerstvě vykoupané tělo a navozoval příjemný pocit bezprostřední blízkosti oceánu. Bylo mu tady dobře. Na nočním balkoně v 29. patře výškového činžáku se cítil doopravdy doma. Hluboko dole klouzela světélka předních reflektorů aut. Kaora napadlo, zda mezi nimi není i tátova motorka. Jako obvykle se nemohl dočkat, až táta přijde domů. Když byli spolu, nediskutovali otec se synem o ničem jiném než o přírodních vědách. I když se vlastně nejednalo o diskuze v pravém slova smyslu, jejich rozhovory probíhaly tak, že Kaoru, jenž sotva oslavil desáté narozeniny, pálil jednu otázku za druhou a táta na ně odpovídal. Kaoru se vrátil do obýváku a nakoukl do kuchyně. Kdy přijde táta mami? Myslím, že dneska asi zase pozdě. Odpověděla stejně neurčitě jako vždycky a podívala se na hodiny v obýváku chceš se ho zase na něco zeptat viď a co kdybych se ho zeptala místo tebe a taky mě zajímá co bys rád věděl tak chvilku počkej odběhl do svého pokoje a přinesl dva listy papíru posadil se na gauč vedle mámy podal jí oba papíry a ona si je postupně prohlédla na obou byla vytištěna mapa světa Kaoru se předklonil a začal jí vysvětlovat, jak se z těch map dají na první pohled vyčíst gravitační anomálie Země. Stránky byly očíslované jedna a dvě. Na první mapě se nacházel bezpočet vrstevnic, které znázorňovaly gravitační anomálie a každá byla označena číslem se znaménkem plus nebo mínus. Mačiko si mapu dlouho a soustředěně prohlížela, ale nakonec prohlásila, dobře, dám se poddat, co je to gravitační anomálie? Ale mami, určitě si přece nemyslíš, že je zemská gravitace všude úplně stejná, nebo jo? Abych pravdu řekla, tak jsem o tomhle ani jedinkrát v životě nepřemýšlela. Tak mi věř, že není. A liší se od místa k místu, Hmota, která tvoří vnitřek země, totiž není rozložená stejnoměrně. Představ si to takhle. Pokud má určité místo zápornou gravitační odchylku, znamená to, že se pod ním nachází menší množství geologického materiálu. Obecně se dá říct, že čím větší nadmořská výška, tím větší gravitační síla. A co je na tomhle papíře? Mačiko ukázala na stránku s číslem dvě. I to byla mapa světa, ovšem bez složitých vrstevnic. Místo nich ji pokrývaly desítky černých teček. To jsou zóny dlouhověkosti. Zóny dlouhověkosti? Tím myslíš oblasti, kde se lidi dožívají vyššího věku? Přesně tak. Oblasti, kde lidé žijí v průměru nepopiratelně déle než jinde. Na téhle mapě je vidět, kolik takových míst se po celém světě vyskytuje, vysvětlil Kavoru a ukázal na černé tečky. A teď polož jednu mapu na druhou. A teď se na ně podívej proti světlu už chápeš. Mačiko ovšem neměla ponětí, co by měla chápat. Vždyť je to přece jasné. Zóny dlouhověkosti přesně odpovídají oblastem s nízkou gravitací. Takže možná existuje spojitost mezi gravitací a dlouhověkostí. Kaoru nemohl ani za nic usnout. Byl si jistý, že ve vztahu gravitačních anomálií a zón dlouhověkosti něco objevil. Nemohla to být náhoda. V setmělém pokoji, ozařovaném jen nočními světly, panovalo takové ticho, že Kaoru slyšel klukot vlastního srdce. Za chvíli se prudce otevřely dveře pokoje. Bez varování dovnitř proniklo světlo schodby. Táta je tady. Hidejuky přišel až k synovi. Tam si klekl a přiložil murty k uchu. Hej, prcku, probuď se. Tohle zažíval Kaoru poměrně často. Táta ho uprostřed noci vytáhl z postele, aby mu Kaoru dělal společnost u piva a povídal si s ním až do rána. Na mou duši pivo je nejlepší, když se u něj můžu dívat na tebe, prcku. Kaoru došel do ledničky pro láhev a dolil táto skleničku. Místo poděkování však Hideyuki synovi přikázal. Heleď, prcku, skož vzbudit mači. Pochopitelně tím myslel Kaorovu matku, Kaoru se neochotně očoural k ložnici. Promiň, mami, omluvil se za otce. To je v pořádku. Tvářila se stejně mírně jako vždycky. Mačiko si nazula trpky a vykročila do obýváku. Promiň, že tě tahám z postele, omluvil se manželce Hideyuki. To je v pořádku. Asi máš hlad, co? Tak já ti něco nachystám. Mačiko nalila na v trochu oleje a začala opékat párky. Mimochodem, Kaoru, nechceš tátovi předvést, co si večer ukazoval na mapě? Vždyť víš přece to s těmi gravitačními anomáliemi. Kaoru vytáhl papíry s mapami z kredence, kam je prvé odložil a podal je Hidejukimu. No, to se na to podívejme. Zóny dlouhověkosti se vyskytují jenom v oblastech s extrémně nízkou gravitací. Na Kaora to jako obyčejně udělalo mocný dojem. To by mě zajímalo, proč to tak je. Zabručil si Hideyuki pro sebe a zvedl oči od map. Slyšel jsi někdy něco o vztahu gravitace a života, tati? Myslím, že mezi nimi zatím nikdo žádný logický vztah nehledal. Jak tě to napadlo? Vlastně jen shodou náhod. Prohlížel jsem si v počítači mapu gravitačních anomálií a v televizi zároveň běžel pořad o vesnicích s dlouhověkými obyvateli. A najednou mi to secvaklo dohromady. Náhoda? Co si, prcku, myslíš? Vznikl život náhodou, nebo to byl nevyhnutelný vývoj? Kdykoliv se Kaoru naplno ponořil do úvah o vzniku života a o vesmíru, většinou záhy zjistil, že zkrátka přesahují jeho představivost. Jak je možné, že ona prapůvodní polévka, která pokrývala prapůvodní svět, vřela tak dlouho, dokud si dvacet druhů aminokyselin nepodalo bratrské ruce, a neumožnilo vzniknout životodárným bílkovinám, jež se pak začaly dál replikovat. Což je všechno asi stejně pravděpodobné, jakože že opice upsacího stroje náhodným ťukáním do kláves napíše některý Shakespeareův sonet. Ta pravděpodobnost je tak malá, že i kdyby takhle do strojů bušil bilion opic po bilion let, pořád by byla v podstatě nulová. Ovšem embryo ponořené v plodové vodě, kdybychom zkusili předpokládat, že si uvědomuje své okolí, tedy embryo si myslí, že k jeho zrození došlo s chodou okolností. Mechanismus početí prostě přesahuje jeho představivost. Čistě proto, že neví nic o okolním světě. Život zamumlal Kaoru. Jako by to byla nějaká smluvená narážka, všichni tři na sebe pohlédli. Připomíná mi to smyčku. To promluvila Mačiko. Hidejuky zahájil vysokoškolská studia na fakultě medicíny. Později sice přešel k základům matematiky a začal se zabývat studiem logiky. Jedno se ale sešlo s druhým a on zjistil, že ho někdejší zájem o svět živých věcí tak docela neopustil. Proto když po dokončení doktorátu dostal nabídku zapojit se do společného japonsko-amerického projektu umělého života, ani na vteřinu neváhal s jejím přijetím. Vytvářet život v počítači. Hideyuki si nedokázal představit práci, která by ho mohla bavit víc. Ale pět let poté, co onu úžasnou nabídku přijal, byl projekt ze zcela nečekaných důvodů zastaven. Tento projekt byl znám jako smyčka. Kaoru znovu rozložil mapu s gravitačními anomáliemi co je podle tebe tohle? Ukázal na jednu steček na mapě na pouštní oblast v západní části Severní Ameriky nazývanou Čtyři rohy, protože se tu stýkají hranice čtyř států. No jo, záporné hodnoty jsou tu vážně vysoké. Podle mě tam něco musí být, myslím, z geologického hlediska. Vypadá to, jako kdyby se tam hluboko pod povrchem nacházelo něco s hrozně malou hustotou. Čtyři rohy? Hm. <laughs> a pak mi něco povídej o náhodách, řekl Hideyuki. No, vypadá to, že se tam zakrátko, příští léto nebo možná přes rok, budu muset tak jako tak vypravit pracovně. Kaoru zavýskla radostí. Vážně? Jo, budou mě potřebovat v nějakých laboratořích v Novém Mexiku, v Los Alamos a v Santa Fe. Kaoru sepnul dlaně jako při modlitbě. Vezmi mě sebou. Prosím. Prosím. Chceš jet taky, mači? Samozřejmě. No, tak asi pojedeme všichni. Slibuješ? Kaoru předtátu přistrčil pero a papír. Jakmile to Hideyuki podepíše, nebude už si to moci jednoho dne rozmyslet a začít tvrdit, že nikdy nic takového neřekl. Kaoru si papír vzal a prohlédl si ho. Konečně byl spokojený. Teď mohl v klidu spát. <tějí významení> Poslední dobou začínal Kaoru vypadat starší než na svých 20 let. Ne, že by až tolik zestárl v obličeji, to spíš z jeho nezvykle mohutné postavy předčasně vyzařovala dospělost. Kaoru na tom neviděl nic zvláštního, vždyť se už ve 13 letech musel stát hlavní oporou rodiny. Ani se svými současnými znalostmi však Kauru nedokázal odhadnout, kdy nebo kudy pronikl virus metastatické rakoviny do otcova těla. První buňku nepochybně napadl dávno předtím, než si Hidejuky začal stěžovat na žaludeční potíže. Čerstvě zrozená rakoviná buňka se pravděpodobně poprvé rozdělila nedlouho poté, co rodině slíbil onen výlet do pouště. A pak se rakoviné buňky tiše a vytrvale dělily dál a dál, dokud se rodinný výlet neproměnil v nesplnitelný sen. Vyšetření odhalilo nádor na vrátníku, takže si otce v nemocnici nechali. Primář jim sdělil, že nádor je zhoubný. A tak se třinácté léto Károva života proměnilo z ráje v peklo. Nejenže přišel o vytoužený výlet – ale navíc strávil společně s mámou většinu parných dnů na cestách mezi domovem a nemocnicí. Hideyuki podstoupil operaci, při níž mu odstranili dvě třetiny žaludku. Zákrok proběhl úspěšně. Následující dva roky nepřinesly nic významného a nadešel den Kaorových patnáctých narozenin. Tehdy léto znovu Hideyuki ho zastihlo na nemocničním lůžku v očekávání operace. Rakovina napadla tlusté střevo. Přesně po dvou letech přišlo další výstražné znamení. Hidejuky dostal horečky, pleť mu nezdravě zežloutla a den ze dne to s ním bylo horší. Jediný pohled na zažloutlou pleť lékařům prozradil, že rakovina zaútočila na játra. Právě touto dobou pojal Kaoru podezření, že mají co dočinění s nějakou neznámou chorobou – s novým druhem rakoviny, který se liší od všech dosud poznaných. Jeho zájem o všeobecné lékařství tím ještě vzrostl. Jakmile v 17 letech s ročním předstihem odmaturoval, okamžitě se přihlásil ke studiu na lékařské fakultě téže univerzity, kde pracoval jeho otec. Přibližně v té době se nový typ rakoviny se stejným průběhem začal objevovat i jinde po Japonsku a pak po celém světě. Pro nový virus se ujalo označení virus metastatické rakoviny a předpokládalo se, že má následující vlastnosti. Za prvé, šlo o retrovirus, z čehož plyne, že se rakovina mohla objevit u každého nakaženého člověka bez ohledu na to, zda byl či nebyl vystaven karcinogenům. Od okamžiku nakažení trvalo v průměru 3 až 5 let, než se rakovina rozšířila natolik, aby se dala zjistit klinicky. Za druhé, nemoc se nešířila vzduchem, ale pohlavním stykem, transfuzí krve, kojením a podobně. Dá se tedy říct, že patřila spíš k méně nakažlivým chorobám. Neexistoval však žádný důvod, proč by se v budoucnu nemohla šířit i vzduchem. Virus totiž děsivou rychlostí mutoval. Jakmile jednou rakovina propukla, začala se hrozivou rychlostí šířit celým tělem a téměř bez výjimky metastázovala. Poslední vlastností nové choroby bylo, že rakoviné buňky stvořené tímto virem byly nesmrtelné. Kdyby nezemřel jejich hostitel, žili by navždy. Bylo období dešťů. Začátek léta před Káorovými státnicemi, takže měl každý den nabitý program. Návštěvy ho v nemocnici a zaměstnání na poloviční úvazek mu zabírali tolik času, že měl sotva kdy dohlížet na máminu duševní pohodu. O učení nemluvě. Jednoho dne začátkem letních prázdnin obědval Kaoru v nemocniční restauraci. Právě se dozvěděl, že rakovina možná zasáhla už i otcovi plíce a tak měl mizernou náladu. Seděl v restauraci, vzdychal nad tátovou nemocí a nad budoucností své rodiny, když v tom si povšiml Reiko Sugiurové a jejího syna Ryojiho. Krásná žena, které číšník pokynul k prázdnému stolu, přirozeně i hned přivábila Kaorovu pozornost. Její hezky opálené tělo, částečně halily volné letní béžové šaty a měla tak půvabně tvarovaný obličej, že přitahoval pohled i bez pomoci kosmetiky. Nebýt dítěte po jejím boku, hádal by jí Kaoru alespoň o deset let méně, než kolik jí ve skutečnosti muselo být. Chlapec přišel do restaurace v Čepici, ale když si sedl ke stolu, po chvíli si ji sundal a odhalil tak dokonale holou hlavu. Kaoru chápal, co to znamená. Chlapec má rakovinu. Kaoru si podepřel bradu a sledoval, jak půvabná třicátnice se synem, který mohl chodit asi tak do páté, šesté třídy, mlčky obědvají. Žena z ničeho nic upřela přísný pohled přímo na Kaora, jako by se ptala, na co tak zíráš? Jakmile se však jejich oči setkaly, pohled rázem zněžněl. Nedokázal od ní odtrhnout zrak. Nepatrně kývl hlavou a ona jeho pozdrav opětovala. O pár dní později se Károvi naskytla příležitost si s matkou i chlapcem promluvit, tentokrát přímo na dvoře nemocnice. Matka se představila jako Reiko Sugiurová a její syn jako Ryoji. Ryojiho rakovina, která nejprve zasáhla plíce, se podle všeho rozšířila do mozku, a on se teď od rána do večera podroboval nejrůznějším vyšetřením a přípravám na ozařování a chemoterapii. A jako by to nestačilo, zdálo se, že původcem choroby není nikdo jiný než nedávno izolovaný virus metastatické rakoviny. Když se loučili, sdělila mu číslo jejich pokoje a zeptala se: Nechcete nás někdy přijít navštívit? Prosím. Se ženami zatím velké zkušenosti neměl, ale v jejím nehybně upřeném pohledu vycítil určitý sexuální podtext, určitou touhu. Kaoru, nemohl byste dohlédnout na jeho studium? Reiko se na něj úpěnlivě zahleděla. Myslíte jako soukromý učitel? Ano. Jistě, mohl bych za ním chodit dvakrát týdně, pokud to bude stačit. Reiko ostýchavě sklonila hlavu. Díky moc. Nejde jen o výuku. Určitě bude šťastný, že si má s kým povídat. Kaorus, s Rio Jim spolu nakonec prodebatovali spoustu času i mimo plánované učení. Obyčejně se jejich rozhovory točily kolem přírodovědných otázek. Kaorovi to připomínalo jeho vlastní dětství, kdy jej touha po pochopení světa přivedla k zapálenému studiu přírodních věd. Nejinak tomu bylo i v ten večer, kdy je vyrušilo tiché pochrupování. Rejko, která už nějakou dobu v sedě klímala, nakonec položila hlavu na stůl a usnula. Kaoru s Ryojim se na sebe podívali a rozesmáli se. Kaoru opatrně promluvil. Tvoje máma spí? Asi je nejvyšší čas, abych šel. Doba vyhrazená výuce uplynula už dávno. Ryoji se nevinně zahleděl na Kaora a pak na prázdnou postel určenou pro příbuzné pacienta. Máma se mnou má spoustu starostí a dost to vyčerpává takže ji nechávám spát, kdykoliv to jen jde. Gaoru bezeslova slova rozestlal prázdnou postel. Položil Rejko jednu ruku na zátylek, druhou zasunul pod kolena a jedním plynulým pohybem ji zvedl, přenesl a položil opatrně na postel. Po několik vteřin se jeho tělo plně dotýkalo jejího. Hlavu měl přibližně mezi jejím břichem a hrudníkem, zřetelně cítil pružnost jejich břišních svalů. Upřeně jí hleděl do tváře. Nakonec se znovu narovnal. Zatímco se jeho tělo vzdalovalo od jejího, běžela mu hlavou stále dokola tatáž otázka. To jsem se do ní vážně zamiloval. Kaoru vyklouzl na chodbu. V tom okamžiku pochopil, že tehdy se nesetkali náhodou. Jeho budoucnost byla pevně spjata s Ryojim a Riko. Kaoru Futami seděl v nemocničním pokoji naproti Ryojimu, ale veškerou pozornost věnoval zvukům z koupelny. Reiko se tam zavřela už před nějakou dobou. Kaoru nepřítomně odpovídal na Ryojiho dotazy ohledně zdravotního stavu svého otce, ale dokonce i své matky. Před pár dny se Mačiko konečně nechala přesvědčit, ať si udělá rozbor krve. Výsledky byly pozitivní. Zatím se u ní neprojevily žádné vnější příznaky, ale virus už se stačil pevně zahnízdit v její DNA. Prozatím se celý proces v tomto bodě zastavil, ale z obyčejných buněk se teď kdykoliv mohou stát buňky rakoviné. Aha, takže vy... Ryoji tu otázku položil bez nejmenšího náznaku emocí a Kaoru pomalu zavrtěl hlavou. Rozbor krve si nechal udělat před dvěma měsíci a výsledky byly negativní. Ryoji se jeho němé odpovědi zasmál. Nevšak úlevou byl to spíš pohrdavý, skoro až lítostivý smích. Kaoru na ní pohlédl. Co je na tom k smíchu? I jenom je mi vás líto. Mně? Kaoru na sebe ukázal prstem a Ryoji dvakrát přikývl. Jo, Jste silný a zdravý, takže vás čeká dlouhý život. Už jen to pomyšlení. Do jisté míry Ryojiho pocitům samozřejmě rozuměl. Už ve 12 letech se vezl na kolotoči operací, chemoterapií a hospitalizací. Jeho život byl jedno dlouhé utrpení bez konce. Kaoru se cítil hrozně unavený. Ne fyzicky unavený, Měl pocit, jako by se mu zastavilo srdce a křičelo o pomoc. Od jak živa jsem litoval, že jsem se vůbec narodil. Pokračoval Ryoji bez ohledu na Kaorovo mlčení. Právě v tom okamžiku vyšla z koupelny Reiko, přímo do ozvěny Ryojiho slov. Bez nejmenší změny výrazu přišla pokoj a zmizela venku na chodbě. Kaoru bedlivě sledoval její chování a v mysli se mu vynořila otázka: Je Reiko rovněž nakažená věrem agresivní metastatické rakoviny? No, myslím, že asi půjdu. Déle už by v Ryoji ho přítomnosti nejspíš nevydržel. Navíc chtěl vědět, kam se vypravila Reiko. <třed> Nechal se výtahem vyvést do sedmnáctého patra a když vystoupil a pohledl doleva do chodby, spatřil tam stát osamělou ženu opřenou o sloup. Mlčky k ní došel a postavil se vedle ní. Zapadající slunce zalévalo rejčin obličej karmínovou barvou. Tváře na nich se odrážely proměnlivé odstíny večerního nebe, jí svůdně zářily. Reiko se nadšeně rozpovídala o svých plánech do budoucnosti. Začala rovnou tím, co hodlá podniknout, až se její syn zotaví a protože sám tento předpoklad synovo uzdravení byl předem naprosto vyloučený, mohla si v klidu snít o těch nejbláznivějších věcech, jaké ji napadly. A tak když se vypovídala a zeptala se Kaora, o čem sníte vy? Mohl bez otálení vyprávět o rodinné cestě do severoamerické pouště, kterou si před deseti lety naplánovali. Stručně rejko seznámil s tím, o čem oné noci před deseti lety diskutovali. Se vztahem mezi gravitací a životem, se záhadami života jako takového i s tím, jak je tyto záhady přivedly na myšlenku možné existence zón dlouhověkosti. Pak přišla tátová rakovina a následně i přesvědčení, že musí existovat nějaká spojitost mezi zónami dlouhověkosti a počtem obětí rakoviny. Tahle poslední zmínka Rejko zjevně zaujala, protože k němu obrátila hlavu. Jaká spojitost? Tím si zatím nejsem úplně jistý, ale ze statistik vyplývají určité zvláštnosti, nad kterými zkrátka nelze jen tak mávnout rukou. Zdá se, že v těch zmíněných oblastech nebyl zaznamenán ani jediný případ úmrtí na rakovinu. Proč v zónách dlouhověkosti trpí tak málo lidí rakovinou? A ještě jedna věc. Rakoviné buňky jsou schopné zajistit běžným buňkám nesmrtelnost. Je možné, že to nějak souvisí? A jak to, že se tyto zóny dokonale shodují s oblastmi s nezvykle nízkou gravitací? Kaoru se odmlčel, aby popadl dech. Nezvykle se přitom rozohnil. Jsou to ale jen mé dohady. Takže nemáte žádný důkaz? Doufala jsem v nějaký zázrak. Nic jiného nám totiž nezbývá. Odpověděla, ale nepodívala se na něj. Myslím, že v zázraky byste radši doufat neměla. Prosím vás, zapomeňte na všechno, co jsem vám právě řekl. To nejde. Nemůžu. Myslím, že byste se tam přece jen měl vypravit. Měl byste zjistit, co přesně dokáže proměnit smrt v život. Ocitli se mezi tím tvářemi těsně u sebe. A rejko mu navíc sevřela ruku. Prosím. Jemný dotek prstů dodával jejím slovům na důrazu. Tenhle život už mě unavuje. Ryoji má jít zanedlouho na čtvrté kolo chemoterapie. Chápu, že je to pro vás těžké. Než si Kauru plně uvědomil, co dělá, opětoval stisk rejčiných dlaní. Zatoužil po jejích chrtech. Přitiskla mu čelo na bradu a přinutila ho odvrátit hlavu stranou, jako by jeho polibek odmítala. Je taky nakažená. Sevřel její tváře v dlaních, prosebným pohledem jí dal na srozuměnou, že chápe, jak se věci mají, pak jí přitiskl ústa k ústům tak, aby nemohla odmítnout. A líbali se tak dlouho, dokud nezůstali úplně bez dechu. Potom se ústa oddělila a oni se zaposlouchali do zmučených nádechů toho druhého. Rejko se napřímila, aby dosáhla rty až k jeho uchu. Prosím, zašeptala. Rejko nechtěla zachránit jen svého syna, ale i sama sebe. Prosím, pomoz mi. Já nejsem bůh. Když Kaoru vešel do Hideyukiho nemocničního pokoje, spatřil tu otcova bývalého spolužáka z lékařské fakulty, docenta Saikiho. Zvedl ruku na pozdrav a měl se k odchodu. Kaoru ho vyprovodil pohledem a potom došel k otcovu lůžku. Jak je ti, tati? Na nic, odpověděl Hideyuki monotónním hlasem s očima upřenýma do stropu. Co se stalo? Sajky. Nikdy nepřinese dobré zprávy. Říká ti něco jméno Masato Nakamura? Zeptal se Hideyuki chraplavě. Jméno Nakamura Kaoru znal. Býval to jeden z státových spolupracovníků na projektu Smyčka. Zemřel. Pronesl Hideyuki krátce. Měl taky rakovinu. A na Komacu si vzpomínáš? Ne, tohle jméno Káru nikdy neslyšel. Připojil se k projektu Smyčka hned po mně. Už je taky po smrti. Kaoru stěžka polkl. Stín smrti se k jeho otci kradl čím dál blíž. Hidejuky zmínil tři další jména a seznam uzavřel lakonickým všichni mrtví. Začíná mi vrtat hlavou, co se to tady děje, pokračoval. Všichni tihle lidé byli nějak spjatí s projektem umělého života, i když jsem s nimi třeba osobně nespolupracoval, a všichni zemřeli na metastatickou rakovinu. Ty jsi v pořádku Káru viď. Káru věděl, že mu Hidejuky vidí až do žaludku, ale přinutil se přemoci strach a promluvit. Už jednou jsem ti řekl, že není důvod, proč by si směl dělat starosti. Kaoru se otočil a předstíral, že se zaposlouchal do zvuku kroků na chodbě. Na kratičký okamžik se v myšlenkách vrátil k tomu, co se včera odpoledne odehrálo v Ryojiho pokoji. Včera se tam zastavil pro skripta patologie, která tu zapomněl. Zlehka zaklepal a Rejko okamžitě otevřela. Vzala ho za ruku a vtáhla do pokoje. Pak zavřela dveře. Od Ryojiho prázdné postele je dělila nízká přepážka. Kaoru k posteli kývl, jako by se ptal, proč v ní Ryoji není. Právě ho odvezla sestra na scintigrafii. Scintigrafické vyšetření před zvěst chemoterapie zabere minimálně dvě hodiny. Po tuto dobu měli Kaoru s Reiko soukromý pokoj jen sami pro sebe. Kaoru Reiko sevřel dlaň a silou ji přitáhl k sobě. V první chvíli se zdálo, že se bude bránit. Tvář se jí zachmuřila rozporuplnými pocity. Kaoru z doteku její kůže poznal, co se v ní odehrává. Povinnosti matky stály proti touhám ženy. A Kaorovi bylo fuk, že je Rejko nakažená metastatickou rakovinou. Věděl, že podle statistik se virus šíří ještě snáze genitálním stykem než orálním, ale v tuhle chvíli na nic z toho nedbal. Začal jí líbat narty a hbitě rozepínat knoflíčky její blůzy. Samotného jej překvapilo, že se dokáže chovat se smělostí sebejistého plejboje. V milostných vztazích byl totiž poměrně neskušený. <těk> Zatímco se Kaoru zaobíral příjemnými vzpomínkami na včerejší odpoledne, Hideyuki zarputile kázal o tom, jak člověk riskuje, když se lehkomyslně dává v šanc viru. Nesmíš si dovolit žádnou lehkomyslnost. Nikdy se nepodej chvilkovému pokušení. Ta slova šla synovi jedním uchem dovnitř a druhým zase ven nedokázal táto vypohlédnout do očí. Říkám, aby si nedělal starosti. Hydejuky se vrátil k předešlému tématu. To přece nemůže být jen tak, že je toho kolem nás tolik. Prcku, tohle oslovení pro syna už Hydejuky dlouho nepoužil. Naše skupina měla v počítači nasimulovat vznik života – Jenže experiment dospěl k nečekanému vyústění a byl uložen k ledu. Smyčka, dalo by se říct, že ji zachvátila rakovina. Ze všeho nejdřív se Kaoru rozhodl navštívit laboratoř, kde se přechovávaly obrovské paměťové banky smyčky. Dějiny imaginárního vesmíru, známého jako smyčka, byly uloženy na 620 terabitech holografické paměti. Hideyuki mu sdělil jméno jednoho ze svých dosud žijících kolegů, Toru Amana, a udělal všechno proto, aby synova návštěva proběhla hladce. Amano dovedl Kaora do soukromé pracovny. Dvě stěny byly kompletně zakryté knihami a na stole stálo několik počítačů. Bylo mi řečeno, že byste rád znal podrobnosti o výzkumu doktora Hidejukyho Futamiho. Máme tady jednu starou, prastarou videokazetu, která by vás mohla zajímat. Připravil ji štáb Futamiho. Je to takový úvod k cílům a metodám výzkumu. Myslím, že vám poskytne to nejlepší a nejrychlejší vysvětlení účelu smyčky. Na obrazovce se objevil Hideyuki. Kaorovi se až sevřela hruď, když uviděl svého otce za mladá. Pak se objevila rozlehlá americká poušť a po ní supravodivý superurychlovač, který měl skoro 50 kilometrů v průměru. Několik leteckých snímků ukázalo exteriér a pak se kamera přesunula do interiéru. Obří kruhové výzkumné středisko bylo vyplněno obrovským počtem masivně paralelních počítačů. 640 tisíc počítačů pohřbených pod pouštním pískem. Pak se scéna opět nečekaně změnila a tentokrát se na obrazovce objevily tokijské mrakodrapy. Kamera se znovu zanořila pod povrch do bludiště opuštěných tunelů metra, které se rozbíhaly do stran jako pavučina. I zde bylo nainstalováno 640 tisíc paralelních superpočítačů. Toto neuvěřitelné množství kompíutrů mělo udržovat v chodu smyčku. Hideyuki pak ukázal na počítačový monitor a začal s rozumitelnými, pečlivě volenými slovy popisovat proces buněčného dělení, jenž se zároveň symbolicky zobrazoval na monitoru. Cílem projektu Smyčka bylo stvořit ve virtuálním počítačovém prostředí umělý život. Zkrátka vytvořit nový svět úplně stejný jako ten skutečný, jen na počítačích. Jak daleko až smyčka dospěla? Zeptal se Kauru Amana, který mezi tím začal přetáčet kazetu zpátky na začátek. Co pak vám to otec neřekl? Řekl mi, že program zachvátila rakovina. Amano se zatvářel utrápeně. Ano, tak by se to zhruba dalo popsat. I poté, co jsme implantovali RNA, tedy schopnost reprodukce, Zůstal umělý svět ještě značnou dobu stejně chaotický jako dřív. Část týmu z toho byla dost rozmrzelá, báli se, že se vůbec nic nezmění. Někteří si ale zachovávali optimismus. Skutečný život se konec konců vyvíjel takřka stejně. Objevily se primitivní jednobuněčné organismy a takto zůstalo celé tři miliardy let téměř beze změny, bez nejmenších známek vývoje. Až jednoho dne, přesně jak jsme očekávali, se začaly objevovat složitější formy života, stejně jako tomu bylo ve skutečnosti. Pochopitelně v sobě každý organismus nesl určitou genetickou informaci a kdykoliv se reprodukoval, vloudilo se do ní jisté procento chyb, vznikaly mutace, jež mohly vést k dalšímu vývoji, ke stagnaci či vyhnutí. V tomto bodě už bylo množství genetické informace skutečně obrovské, a krátce na to se objevil organismus, o němž už jsme museli uvažovat jako o prvním člověku. Bylo zjevné, že si uvědomuje svou vlastní existenci, že je inteligentní. Viděli jsme, jak spolu tyto organismy komunikují. Jakmile se nám podařilo jejich jazyk analyzovat do té míry, že jsme k tlumočení mohli využít strojového překladu, začal být svět smyčky ještě mnohem zajímavější. Mohl jste si kteroukoliv scénu vyvolat jako trojrozměrný obraz a měl jste pocit, že sledujete nějaký film. Jejich civilizace dělala úžasné pokroky. Ve městech rostly zábavní čtvrti s blikajícími neony, vyrašili nejrůznější druhy médií, měli svého vlastního Mozarta či Da Vinciho. Jejich svět byl překrásný, ale zároveň se v něm začínala projevovat určitá dekadentnost. Nakonec se všechny zlé předtuchy do posledního písmene vyplnili. Smyčku, celý živý svět, zachvátila rakovina. Biosféru smyčky ovládly identické geny. Přišla o svou rozmanitost a začala směřovat k zániku. Jedním z účelů smyčky konec konců bylo umožnit vědcům studium evoluce v přímém přenosu. Pokud by evoluce ve smyčce následovala stejnou cestu jako ve skutečnosti, pak by její výsledky ve smyčce mohly předpovědět budoucnost skutečného světa. Károvi náhle přeběhl mráz po zádech. Smyčka předpověděla budoucnost života na zemi. Veškerý život zachvátí rakovina. Proboha! Přesně Co to se to právě se děje. Co to způsobilo? Proč veškerý život ve smyčce zachvátila rakovina? To je jednoduché, odpověděl Amano. Způsobil to prstenový virus, ten se však objevil způsobem, který prostě nedokážeme vysvětlit. Jako zázrakem. Promiňte, ale nevíte o někom z původního štábu, s kým bych se mohl spojit? Vím o jednom člověku, který měl k projektu velice blízko. Je to americký vědec, údajně trochu podivín, Kenneth Rotman. Káru si jméno sám pro sebe zopakoval. Byl to dávný přítel jeho otce. Dokonce je před pěti lety navštívil doma. Kde ho teď najdu? Podle těchto materiálů se před deseti lety přestěhoval z Cambridge do laboratoří v Los Alamos v Novém Mexiku. To jméno proběhlo Károvi mozkem jako elektrický impuls. Rozhlédl se po místnosti, pak vstal a došel k mapě zavěšené na zdi. Los Alamos, Nové Mexiko položil na to místo prst. Nebylo to daleko od čtyř rohů na hranicích Nového Mexika, Arizony, Utahu a Koloreda, kam kdysi plánovali výlet s rodinou. Je možné se s ním nějak spojit? A Mano nečekaně rázně ocekl. O tom silně pochybuji. Naposledy jsem s ním mluvil před půl rokem. Sdělil mi tehdy pár hodně zajímavých věcí, ale od té doby se mi ho nepodařilo znovu kontaktovat povídal něco o tom, že rozřešil záhadu věru metastatické rakoviny a že klíč držel Takayama. To zní hodně napínavě, co říkáte? Takayama? To je kdo? Ústředními aktéry těchto událostí byly tři virtuální bytosti, které vystupovaly pod jmény Ryuji Takayama, Kazayuki Asakawa a Sadako Yamamurová. Dospěli jsme k závěru, že tyto tři postavy sehrály významnou roli při šíření rakoviny po světě smyčky. Takže Kenneth Rotman zmizel a nezanechal po sobě nic než zmínku o Takajamovi. Ano, měl svou vlastní laboratoř v takovém zastrčeném městečku Wayne's Rock v Novém Mexiku. Je to v podstatě takové město duchů uprostřed pouště. Kaoru si povzdechl, Obrátil se zpátky k mapě a položil prst na zmíněné místo. Wayne's Rock, Nové Mexiko. Měl pocit, že tam na něj Rotman čeká. Kaoru stál rozpačitě v šeru a přemýšlel. Teprve před chvílí odešel z Ryojiho pokoje. Jakmile chlapce odvezli na vyšetření, Kaoru zevnitř zamkl a nechal se s pohltit vášní. Teď rozmýšlel o zprávě týkající se pokusů, které současně ovšem zcela nezávisle prováděli vědci v Japonsku a v Americe. Pokusy na myších a morčatech právě odhalili, že se věrem rakoviny mohou nakazit i zvířata. Hrozbu teď představovala všechna zvířata žijící v blízkosti člověka, protože i ona mohla virus přenášet. Události ve skutečném světě začínaly čím dál krutěji připomínat poslední fáze života smyčky. Najednou na chodbě nemocnice zavládl nezvyklý ruch. Slyšel nářek nějaké ženy, který se mísil s úsečnými příkazy mužského hlasu. Ženský hlas mu připadal povědomí. Byla to Reiko. Otevřel dveře a rozhlédl se po chodbě. Uviděl záda běžící ženy a přední dva muže v uniformách ochranky. Skutečně to byla Reiko. Kaoru se rozběhl za ní a začal na ní volat. Ani se neotočila, jen následovala oba muže. Celou dobu něco křičela, ale v tom hluku jí Kaoru pořádně nerozuměl. Před sebou měl šachtu nákladního výtahu a za ní ohnivzdorné dveře na požární schodiště. Oba muži a Rejko už stáli ve dveřích a Kaoru přes jejich ramena zahlédl dětskou postavu. Okno bylo otevřené a na parapetu seděl schoulený Ryoji. Chlapec se na panikařící dospělé posměšně ušklíbl a dál pohupoval nohama, jak měl ve zvyku. Uklidni se. Nedělej to. Pojď odsud. V tom Ryoji za matčinými zády spozoroval Kaora. Jejich pohledy se setkaly. Pak Ryoji obrátil oči v sloup, takže zůstala vidět jen bělma a zaklonil se. To poslední, co v nich Kaoru zahlédl, už nemělo nic společného se životem. V příštím okamžiku se Ryoji vrhl vstříc západu slunce a zmizel. Na dnešní večer má Kaoru domluvenou schůzku s Reiko, první po týdnu. Od Ryojiho pohřbu Reiko neviděl. Odmítala se s ním sejít. Až dnes souhlasila, že by si večer mohli na hodinu promluvit. Další příležitosti zjistit, proč mu Reiko uzavřela své srdce, už nejspíš nedostane. Reiko bydlela pod lesnatým vrškem. Trojpatrový dům z červených cihel, v němž se její byt nacházel, vypadal zvenku velice okázale. Pojď dál, její hlas zněl prázdně. Chtěl jsem tě vidět. Natáhl se k ní, ale ona před jeho dotekem uhnula. Zabořila se do pohovky, aby od něj seděla co nejdál. Dlouho mlčeli. Pak skryla tvář do dlaní a neovladatelně se roztřásla. Bylo zřejmé, že pláče. Rád bych ti od té bolesti nějak ulevil, jenže nevím jak. Rejko zasténala a zvedla hlavu. Oči měla zarudlé a tváře zvlhlé slzami. Kéž bych tě nikdy nepotkala. Věděl to. U nás dvou. Že jsme se do sebe zamilovali? Zamilovali? Takhle podle tebe vypadá láska? A co tedy věděl? Co jsme tam spolu prováděli? Byl to inteligentní kluk, přišel na to. Byli jsme tak hloupí. Jak jsme mohli? Jak jsme mohli něco takového udělat? Napsal mi vzkaz. Cože? Reiko napodobila Ryojiho hlas. Brzy budu pryč, tak si to vy dva pořádně rozdejte. Proboha, jen to ne. Brzy budu pryč, tak si to vy dva pořádně rozdejte. Zkusil si představit, jak asi všechno vypadalo z Ryojiho perspektivy. Vlastní matka využívala jeho vyšetření, okamžiků, kdy prožíval největší bolest k tomu, aby se oddávala tělesnému potěšení. To se v Ryojiho očích muselo rovnat zradě. <tipravení> Většinu toho večera strávili mlčením. Přes toho Rejko ani jednou nevyzvala, ať už jde domů. Už několikrát to vypadalo, že něco řekne, ale nakonec to vždycky na poslední chvíli polkla. Reiko, nezatajuješ mi nic, že ne? To ji zřejmě konečně přimělo k činu. Myslím, že jsem těhotná. Pár vteřin mu trvalo, než tu informaci zpracoval. Po páteři mu přeběhl mráz. Tohle prostě přesahovalo jeho chápání. Smrt a zrození nového života si v tom nevelkém nemocničním pokoji doslova podávali dveře. Co mám podle tebe dělat? zeptala se Rád bych, aby si to nechala. Víš vůbec, o čem mluvíš? Dej mi prosím tě aspoň trochu času. A co se tím změní, když budeme rozhodnutí odkládat? Už je mi z toho zlé. Jsem unavená a zhnusená. Já nechci potrat. Mám skoro pocit, jako by tohle dítě přišlo nahradit to, o které jsem právě přišla. Jenže to prostě nejde. Nemůžu to udělat svědomím, že by ho čekal tentýž osud. Pomoz mi, prosím. Já už nevím, co mám dělat. Musí jí přinést takový důkaz, který nebude moci vyvrátit. Existoval jen jeden způsob, jak toho dosáhnout. Musí změnit kurz, kterým se teď svět ubírá. Dej mi dva měsíce, ale musíš mi to slíbit. Během příštích dvou měsíců si za žádnou cenu nesmíš nic udělat. Za dva měsíce se znovu sejdeme a ty do té doby musíš za každou cenu žít. Se skleslou náladou se Kaoru vrátil domů. Když vešel do bytu, vynořila se před ním Mačiko. Popadla ho za ruku a už ho táhla k sobě do pokoje. Oči se jí leskly vzrušením z nějakého objevu. Chci, aby se spodíval na tohle. Přečti si tenhle článek. Nadpis článku zněl: Návrat z okraje útesu naprosté uzdravení z poslední fáze rakoviny. Už zase. Mačiko v poslední době věnovala veškerou energii honbě za nějakým revolučním způsobem léčby rakoviny. Franz Baer, někdejší státní inspektor z Portlandu v Oregonu, se věrem metastatické rakoviny nakazil před sedmi lety. Lékaři mu dávali poslední tři měsíce života. On však jimi navrhovaný způsob léčby odmítl a místo toho se vypravil na cestu. V rámci svého výletu strávil 14 dní na jistém neznámém místě. Když se po měsíci vrátil do Portlandu, nevyléčitelná rakovina byla na dobro pryč. Bér však zahynul při autonehodě dřív, než stačil komukoli prozradit, kde přesně k tomu zázraku přišel. Všichni se teď horečně snažili vypátrat, kam to odjel a co tam dělal. Vodítek existovalo jen málo. Jeden vytrvalý reportér zjistil, že si Bér krátce poté, co mu lékaři sdělili, že umírá, půjčil auto v Los Angeles. Nedalo se však odhadnout, kam se v něm vypravil. Bér se podle všeho do LA přepravil letadlem. Pokud si tam pak pronajal auto, bylo dost dobře možné, že měl namířeno někam do pouští Arizony a Nového Mexika. Co si o tom myslíš? zeptala se matka. Chápu, co se mi snažíš naznačit, že se Franz Bär vypravil do té zóny dlouhověkosti, o které už takovou dobu mluvím. Pojedeš tam. Pojedeš tam kvůli mě, věď, žadonila matka. Pojedu, mami. Nechám si letadlem do LA převést tátovu motorku a vyrazím do pouště na ní. Ve zpětném zrcátku nic než tmám. Východní obzor už se začínal prosvětlovat, ale celému zbytku nebe dosud vládla noc. Po mezistátní dálnici přes Mohavskou poušť v noci téměř nic nejezdilo. Kaoru pevně sevřel řidítka terénní šestistovky XLR, kterou si před deseti lety koupil jeho otec a otočil hlavu, aby se rozhlédl po okolí. O téhle lidu prázdné americké poušti sněl už od desíti let. A teď konečně přiletěl a jel už šest hodin v kuse, aby se do ní podíval. Před Albequerk chtěl odbočit na sever a vydat se přes Santa Fe do Los Alamos na poslední známou adresu Keneta Rotmana. Vlastně ani neznal přesnou Rotmenovu adresu. Wayne's Rock, kus za Los Alamos v Novém Mexiku. Nic víc nevěděl. Kaoru zastavil u sjezdu ze silnice. Prohlížel si obzor a přemýšlel, jestli ho právě tahle prašná cesta podél někdejšího elektrického vedení může dovést do osady Wayne's Rock. Kaoru měl pocit, že ho ty vzdálené ruiny volají. Poté se vřel řidítka, zatočil doleva a vyrazil do pouště. Bylo to poprvé, kdy od příjezdu do Ameriky sjel s motorkou ze silnice. Cesta i řada sloupů mizely v osadě. Kaoru nikde nikoho neviděl. I ze 100 metrové vzdálenosti bylo zřejmé, že je osada opuštěná. Proč se vůbec Kenneth Rotman, špičkový informatik, rozhodl žít na tak odlehlém místě? Na ulici, která nejspíš bývala hlavní tepnou osady, stálo několik opuštěných aut pokrytých pískem. Pomalu pokračoval hlavní ulicí, nakukoval do prázdných domů po obou stranách a bedlivě prohlížel jména někdejších obyvatel, ale Rotmenovo nikde nespatřil. V tom okamžiku upoutal jeho pozornost ostrý, tenký proužek světla, který mu zamířil do očí z jedné ze střech. Začal pátrat po zdroji onoho záblesku. Po chvíli hledání objevil na střeše polorozpadlé budovy z červených cihel jakýsi černý obdelník s ocelovým rámem, na němž se zřejmě zachytily paprsky zapadajícího slunce. I z téhle dálky káru poznal, že jde o solární kolektor. Navíc dost velký na to, aby dokázal zásobit elektrickou energií celou domácnost. Rotman měl údajně doma soukromou laboratoř. Možná využíval solární energii. Kaoru vykročil mezi domy, aby našel ten se solárním panelem. Pak vstoupil do toho domu a dostal se do jakési chodby, z níž se zřejmě vstupovalo do sklepa. Schody klesaly do tmy v podzemí. Bedlivější pohled však odhalil, že tma není naprostá. Viděl, jak kolem dveří prosakuje trochu světla. Ve sklepě se svítí. Odvážně tedy vzal zakliku, stiskl ji a vešel. U stropu visela jediná úsporná žárovka a matně ozařovala celý prostor. Přesně uprostřed místnosti stál počítač, obklopený několika skříňkami. Monitor vydával mihotavou záři. Kaoru počítač obešel, aby se podíval, co je na monitoru. Vedle na stole ležela přilba se spoustou elektronických čidel na vnější i vnitřní straně. Pravděpodobně virtuální helma. Vedle helmy ležely datové rukavice, ale Kaoru se ani jedné z těch věcí nedotkl. Zahleděl se na monitor jako by počítač vytušil jeho přítomnost, začala na monitoru vyskakovat písmena V, I, T, E, J. Vítej. Pozdrav se objevil postupně, písmenko po písmenku. Kaorovi ten efekt připadal hrozně dětinský. Systém byl zjevně nastaven tak, aby poznal, když někdo stojí před monitorem a sám se spustil. Kaoru oslovil počítač. Kdo jsi? Počítač neodpověděl přímo. Místo toho se na monitoru spustil jakýsi klip. Holá, větrem ošlehaná poušť. Rozvlněná krajina. Scenerie se měnila, takže divákovi připadalo, že sám běží pouští. Kamera klouzala těsně nad povrchem a sledovala uježděnou cestu, která se vlnila z kopce do kopce, dokud se vepředu neobjevila osada. V tom si uvědomil, že je to Vane's Rock, i když trochu jiný, než jak ho znal on. Přemýšlel, před kolika lety to tak může být? Před stoletím nebo snad ještě dřív? Z výjevu jasně vyzařovala atmosféra divokého západu. Zaslechl za sebou dusot koňských kopit. Zvuk byl tak věrný, že se Kaoru skutečně otočil. Spatřil ovšem jen reproduktory zavěšené na stěně. Kaoru znovu pohlédl na helmu s rukavicemi vedle monitoru. Konečně pochopil, co se po něm chce. Jakmile měl helmu nasazenou, viděl při otáčení hlavou krajinu kolem dokola. Dusot koňských kopit už nebyl jen prostorový efekt, ale skutečný zvuk, který mu duněl až v mozku. Kaoru pokračoval v běhu aby unikl postavám, které se k němu blížili zezadu. Nakonec už to nevydržel, ohlédl se a spatřil přes deset indiánů na koních. Pokusil se uskočit stranou, jenže v tu chvíli ho v podpaží popadla silná ruka a vytáhla ho vzhůru. Než se rozkoukal, ruka ho hrubě přehodila za sebe, a on najednou seděl ob kročmu na koni. Právě v tom okamžiku se hranice mezi skutečném a neskutečném na dobro rozplynula. Nějakou dobu jeli mlázím podél břehu, až dorazili na širší prostranství, které řeka vykotlala na dně strže. Tady zastavili. Z menů a skal se začaly vynořovat skupinky žen, dětí a starců. Prohlíželi si muže na koních se směsí očekávání a napětí, Radosti a strachu s tichými modlitbami. Potom se ty, které konečně našli tváře, po nich špátrali, dali do křiku a rozběhli se ke svým mužům. Indiáni hned sesedli z koní a brali ženy do náruče. Kaoru konečně porozuměl: Indiánský kmen. Tohle byl zřejmě jejich domov. Vyslal své válečníky do boje. Najednou viděl, jak k němu běží jedna z plačících žen. Kolem pasu ho objal desetiletý chlapec. Kaoru se z ničeho nic odstl ve víru emocí a neměl ponětí, co si o tom všem myslet. Přestože žena na prsou svírala nemluvně, vrhla se Kaorovi kolem krku. Kaoru se málem nemohl ani nadechnout, ale ženu neodstrčil. Její vášeň ho pohnula k obětí. Obraz ženy, která se k němu tiskla, mu splynul s obrazem Rejko, jejíž nosil v hlavě. Jak se tak objímali a drtili mezi sebou nemluvně, jak se jeho ruce a paže dotýkali její kůže, měl Kauru na okamžik pocit, že se mu její emoce přelévají přímo do srdce. Ta žena je zjevně jeho manželka, chlapec, který ho drží kolem pasu. Musí tedy být jeho syn a vřískající nemluvně jeho čerstvě narozená dcera. Uvědomil si, že přesně ví, jaký život s touhle ženou v posledních letech vedl. Znovu se v něm probudilo podezření, že sem do virtuálního světa dopadá stín světa skutečného. Vztah s touto ženou se neuvěřitelně podobal jeho vztahu s Reiko. Kmen nikdy nesetrval dlouho na jednom místě. Museli se neustále stěhovat. Z jihu a z východu na ně tlačili lidé s odlišnou barvou kůže. Zbývala jim jen cesta na západ. Existovalo jen jedno místo, kam mohli zamířit. Naděje všech se upínaly k témuž. Ke starým legendám. Musíte se vypravit na místo na jižním okraji Velkých hor, kde pramení řeky, jež tečou do západního a východního moře. Na místo, kam před vámi nikdo nevstoupil, tam najdete obří jeskyni s jezerem v útrobách. To bude věčné sídlo kmene. Velký duch nad vámi bude bdít, aby vás nikdo neohrozil a vy budete žít na věky. Nyní se dostali do oblasti, odkud by pozdolání dalších dvou či tří vršků už měli dorazit k cíli. Utábořili se v lese a sbírali poslední zbytky sil. Najednou jim zašelestilo, co si za zády. Muži, kteří se z ničeho nic vynořili z podrostu, vypadali cize. Začali se šeptem domlouvat. Vzduch zhoustl napětím. Kaoru se otočil ke své ženě. Zároveň však zahlédl, jak muži lapili jeho syna a rozbili chlapci hlavu kamenem. V tom mu achilovou šlachou projel záblesk příšerné bolesti. Nejenže mu přesekli šlachu, rovnou mu přerazili i kost. Ztratil rovnováhu a zhroutil se na balvan. Zaslechl tupý náraz. Věděl, že by se neměl dívat. Oči mu však přesto sklouzly ke straně, jako by přivábeny zvukem trhajícího semasa. Viděl, jak křehké tělíčko, které tolikrát svíral v náruči, leželo na zemi v nepřirozené poloze. Matně zaslechl hlas své ženy, byla někde opodál. Kaoru rozeznával jen muže, kteří stáli nebo klečeli kolem ní. Ruka, která ho držela za vlasy, se pohnula, silou ho přinutila zaklonit hlavu a naplno tak vystavit hrdlo poledním slunečním paprskům. Zahlédl další pronikavý záblesk. Tentokrát však ne od slunce. Slyšel křik své ženy. Vnímal její hlas až do chvíle, kdy jej na dobro opustilo vědomí. Jeho vlastní smrt i smrt jeho nejbližších přišla zároveň. Kaoru seděl schrbený v křesle, obklopen tmou. Právě prožil svou vlastní smrt. Uvědomil si, že se mu po tvářích hrnou slzy. Zalévali ho vlny těžko postižitelných emocí, ne vyloženě zármutku a ne vyloženě bolesti. Musím zjistit, co to má všechno znamenat, umiňoval si v duchu, protože doufal, že porozumění bolest zažene smyčka. Okamžitě ho napadlo, že by tenhle virtuální svět mohl být součástí projektu umělého života. Věděl, že prostým nasazením stejné virtuální helmy, jakou právě použil a zadáním časoprostorových souřadnic, je možné přenést se do libovolného okamžiku v dějinách smyčky. Mohli jste život smyčky sledovat buďto z hora jako nějaký bůh, nebo se vtělit přímo do některého jedince a prostřednictvím smyslů žít jeho virtuální život. Smrt a ztráta, jež ve virtuálním světě prožil, jen posílili jeho odhodlání. O žádné další milované osoby už přijít nesmí. O co bolestnější by byla taková ztráta ve skutečnosti? Rakovina unikla ze smyčky do skutečného světa. Byl si tím teď ještě jistější než dřív. Zaoru předpokládal, že je jediný na světě, kdo tuší spojitost mezi smyčkou a virem metastatické rakoviny. Celou smyčku zachvátila rakovina. Za nedlouho poté se ve skutečném světě podařilo izolovat virus metastatické rakoviny, který se teď z člověka začal šířit i na další organismy. Vše nasvědčuje tomu, že jsem pronikl ze smyčky. Kaoru chtěl sledovat zamoření smyčky rakovinou z pohledu někoho, kdo se daných událostí přímo zúčastnil. Měl k dispozici prožitky několika lidí, počínaje jistým Takajamou. Takže, jaký život tenhle Takajama vedl? Kaoru spustil program a z vlastní vůle se připojil do smyčky. Ocitl se v jakési kavárně v centru města. Takajama, muž do něhož se Kaoru vtělil, seděl u stolu naproti jinému muži. To byl Asakava, Takajamův přítel. Vypadal tak strhaně, že ho bylo člověku na první pohled líto. Aby také ne. Předešlé noci v horské chatce zhlédl videokazetu tak děsivou, že se jí žádná nemohla rovnat – Nedávno totiž odhalil, že přesně v tutéž dobu, s přesně týmiž příznaky, třeba že na jiných místech, zemřeli čtyři mladí lidé. Všechna čtyři úmrtí byla klasifikována jako náhlé srdeční selhání. A Sakovovi však jeho neomylné novinářské instinkty napovídali, že se tu děje něco nekalého. Rozhodl se zjistit, co měli ti čtyři společného, Ukázalo se, že to byli přátelé a že přesně týden před smrtí strávili všichni společně večer v pronajaté chatce v horách. A se vypravil chatku obhlédnout. Tušil, že ať je zahubilo cokoliv, přivezli si to odtamtud. Zpočátku měl podezření na nějaký virus, v chatce však objevil videokazetu. Takajama přerušil jeho vyprávění a navrhl, co kdyby mě nejdřív nechal se na to video mrknout. Zanedlouho seděl u Asakavy v obýváku, oči přilepené na televizní obrazovce. Obrazy byly chaotické a útržkovité. Kazeta začínala sopkou při erupci. Následoval detail tváře novorozence – Sled obrazů byl neuspořádaný, nečekaně přeskakoval z jednoho na druhý. Všechny výjevy podkreslené dětským křikem však působily nezvykle živě. Nakonec se objevila tvář neznámého muže. Detail ramene, pramínek krve, obličej stažený bolestí, strach, odevzdání. Přes obrazovku se myhl nápis Těm, kdo zhlédli tyto výjevy, je souzeno zemřít přesně za týden od tohoto okamžiku. Pokud se chcete smrti vyhnout, musíte přesně uposlechnout těchto příkazů. Najednou záznam skončil. Takže existuje videokazeta, která po týdnu zabije každého, kdo si ji pustí, a instrukce k odvrácení smrti někdo vymazal. Takayama Asakavu přesvědčil, ať mu kazetu skopíruje, aby mohli zapojit svůj intelekt oba a zkoumat ji nezávisle. Zanedlouho se pak od Asakavy dozvěděl, že videokazetu zhlédli i jeho manželka s dcerou, protože ji před nimi špatně schoval. Takže ho teď poháněla nutnost zachránit nejen svůj vlastní život, ale i životy zbytku rodiny. Takayama se od začátku zaměřil především na to, jak byly záběry na videokazetě pořízeny. Pátrání a intuice ho dovedly k nečekanému závěru. Obrazy na kazetě nevznikly žádnou televizní kamerou ani ničím podobným. Jejich autor je na magnetickou pásku přenesl pomocí paranormálních sil, pomocí projekce myšlenek na fotografický materiál. Oba muži zapojili veškeré své informační zdroje a pátrali po totožnosti autora onoho paranormálního přenosu. Nakonec dospěli ke konkrétnímu jménu. Sadako Yamamurová. Dozvěděli se, že tato Sadako Yamamurová vládla silami, jež dalece překračovali všechno, co by pokládali za možné. Nakonec zjistili, že Sadako byla zavražděna a její tělo bylo hozeno do studny. Dospěli k závěru, že v současné době právě nad touto studnou stojí osudná horská chata, kde Asakawa našel videokazetu. Takayama navrhl, aby se pokusili najít ostatky Sadako. Domníval se, že pokud ji nechají spočinout v klidu a pokoji, zbaví se tím kledby videokazety. Uplynul přesně týden a Asakava byl dosud naživu. Záhadu se tedy podařilo vyřešit. Jenže se radovali předčasně. Následujícího dne totiž postihl Takajamu nevysvětlitelný srdeční záchvat. Bylo tedy zřejmé, že v videokazetě nešlo o Sadačin důstojný pohřeb. Proč zůstal Asakava naživu? Existovalo jediné vysvětlení. Někdy v průběhu minulého týdne nevědomky splnil přání videokazety. A muselo to být něco, co on udělal a takajama ne. Jenže co? V tom přišel záblesk inspirace. Virus žije proto, aby se reprodukoval. Videokazeta se chovala jako virus, chtěla se reprodukovat. Musel ji skopírovat a pustit někomu, kdo ji ještě neviděl, a tím pádem zvětšit počet jejich exemplářů. Všechno do sebe zapadalo. Jakmile Asakava dospěl k tomuto závěru, naskočil do auta a vyrazil k rodičům své manželky. Měl v plánu skopírovat kazetu ještě dvakrát, pustit kopii svému tchánovi stchýní a zachránit tím manželku s dcerou. Skopírování i přehrání proběhlo bez problémů. Když však jel Asakava i s rodinou zpátky domů, zjistil v autě, že manželka i dcera jsou mrtvé. Asakava přestal vnímat okolí, přehlédl kolonu aut před sebou a narazil do posledního vozu. Dvojitý šok poškodil jeho tělo i mysl natolik, že už se nikdy nezotavil. V nemocnici ho navštívil muž, kterého Kaoru zatím nikde ve smyčce neviděl. Jeho zrak se kalil soucitem člověka, který chápe, protože si sám prožil něco podobného. Kaoru usoudil, že je na čase vybrat si nového hostitele. Co si mu našeptávalo, že nejvhodnějším kandidátem bude onen muž se soucitným pohledem? Jeho novým hostitelem se tedy stal Mitsuo Ando. Kaoru se velice brzy přesvědčil, že si skutečně vybral správného člověka. Ando byl patolog, který před časem provedl pitvu takajami a přesně jak Kaoru vytušil, zapletl se do záležitosti s videokazetou. Zatím se mu podařilo objevit sedm lidí, kteří po zhlédnutí kazety zemřeli. Ve všech tělech, odhalili přítomnost jakéhosi nového viru. Navíc se Ando právě dozvěděl o zmizení jisté mladé ženy a začal po ní pátrat. Dotyčná se jmenovala Mají Nová a byla to Takajamova žákyně. V jejím bytě našli v přehrávači osudné video. Nakonec našli její tělo v šachtě na střeše schátralé kancelářské budovy, Pitva neukázala žádné známky srdečního selhání. Zemřela prostě vyčerpáním a ne díky prokletí videokazety. Ještě podivnější však bylo, že těsně po pádu do šachty evidentně porodila. Andovi, který ji znal, to dělalo starosti. Když ji naposledy viděl, těhotná mu v žádném případě nepřipadala. Ando uvažoval nad různými variantami. Co když si Mají pustila video právě v době, kdy měla ovulaci? Co když čerstvě zrozený virus zamířil místo do věnčité tepny do vajíčka? Zjevně byla oplodněná a něco porodila. Jenže co? Stejný logický postup aplikoval Ando na Asakavu. Jako muž nemohl Asakava porodit dítě, čemu dal tedy život on? A to ho zachránilo před kletbou videokazety. Anda pak jednou doma navštívila žena, která o sobě tvrdila, že je starší sestra Mají Takanové. Skončili spolu v Andově posteli. Zatímco se sprchovala, listoval si Ando propagační brožurou s chystanými knihami a zrak mu padl najméno jednoho z připravovaných titulů. Kruh. Tak se jmenoval dokument popisující události kolem videokazety pořízený Asakovou. Kruh. To bylo Asakovo dítě. Videokazeta se přerodila v knihu a chystala se šířit v masovém měřítku. V tom okamžiku obdržel Ando faxem fotografii Sadako Yamamurové. Vypadala úplně stejně jako žena, která právě vyšla ze sprchy. Žena, která se vydávala za sestru Mají Takanové, Sadako. Sadako si vypůjčila dělohu Mají Takanové pro své znovuzrození. Kruh využije čtenářů k proměně v nejrůznější nové druhy. Ovolující ženy, které s knihou přijdou do kontaktu, otěhotní a porodí další sadako. Přežijí jen ti, kdo jí pomohou v dalším množení. Kruh bude kniha, film, videohra, internetová stránka. Pronikne do světa všemi médii. Rychlostí prérýjního požáru se genetická skladba smyčky zcvrkne na jediný vzor přestane se vyvíjet. Promění se v rakovinu. Kaoru si sněl virtuální helmu a znepokojeně zamručil. Konečně chápal, k čemu došlo. Určitě bude stát za to, aby se na okamžiky, kdy si oběti kazetu pustili, podíval trochu podrobněji. Vyhledal scénu odehrávající se v bytě Ryujiho Takajami. Když se podíval na datum a čas, pochopil, že se tu ocitl těsně před jeho smrtí. Takajama lapal po Doplazil se k telefonnímu sluchátku, které leželo na podlaze. Se sluchátkem u ucha hleděl na televizní obrazovku. Kostky převalující se v olověné misce, záblesky čísel od jedničky do šestky. Prostor se kroutil, jako když ždíme té hadr na podlahu. Takajama postrčil telefon směrem k pokřivenému prostoru a začal vytáčet číslo. Kaoru sklopil zrak, aby viděl tlačítka, která mačká. Čísla běžela na televizní obrazovce. Na kostkách. Takajama prostě nemačkal čísla, která se ukazovala. V tom se rozezvonil jeho satelitní telefon Zvonil několik vteřin, než ho Kaoru zaregistroval. Zvedl telefon a posunul si helmu na hlavě, aby si ho mohl dát k uchu. Uslyšel dech tak slabý, až se zdálo, že musí každým okamžikem ustat. Namáhavý rytmický dech, synchronizovaný s dechem, který slyšel z helmy. Jste tam? Halo, posloucháte mě? Udělejte pro mě něco. Vezměte mě tam k vám. Chci do vašeho světa. Kaoru byl zmatený. Nebylo pochyb, že mu volá Takayama. A on sám, tady a teď, ten hovor přijímá. Ze smyčky se přece do reality volat nedá. Kaoru se nezmohl ani na slovo. Než se stačil trochu sebrat, Linka ohluchla. Takajama, jeden z obyvatel smyčky, pochopil všechno. Zhlédnutí videokazety v člověku naprogramuje smrt stejně, jako se dá naprogramovat třeba nahrávání na videorekordéru a skopírování tenhle program naopak vymaže. Jak je něco takového možné? Svět je jenom fikce. Pokud by byl svět jen virtuální realita, bylo by v něm úplně klidně možné, aby lidé umírali naprosto nesmyslnou smrtí. A stejně tak, aby se této smrti dalo podobně nesmyslně zabránit. Ale kdo tyhle věci nastavuje? Nějaká vyšší instance, která virtuální svět také stvořila. Bůh. A tak se Takajama těsně před smrtí pokusil o rozmluvu s Bohem. K tomu ovšem potřeboval najít rozhraní mezi realitou, kterou znal on, a mezi světem Boha. Zoufale potom rozhraní pátral. Takajama se rozhodl vsadit všechno na videokazetu. Stiskl play, začal sledovat obrazy. V televizi se objevily kostky převalující se v olověné misce. Uvědomil si, že se na kostkách opakují stále dokola ty též číslice. Hned začal vytáčet 13-místné číslo. Spojení proběhlo úspěšně. Okruh se uzavřel. Skutečně je možné získat ze smyčky přístup do reality. Ve světě smyčky Takajama těsně po telefonátu zemřel. Někdo to musel vidět na monitoru. Jeden z operátorů smyčky musel Takajamovu prozbu vyslechnout úplně stejně jako Kaoru. Co potom dotyčný udělal? Splnil Takajamovi jeho přání? Kaoru začal procházet své lékařské vědomosti a uvažovat o způsobu, který by umožnil Takajamovo znovuzrození ve skutečném světě. Genetická informace se nacházela v paměti programu. Bylo možné využít ke zrodu ve skutečném světě ji? Dalo by se to provést. Jenže to mělo jeden velký háček. Pokud někdo skutečně přivedl Takajamu znovu k životu, zapomněl přitom na to, že Takajama v sobě nosil prstenový virus. Jedině tak se dala vysvětlit podobnost mezi prstenovým virem, a věrem metastatické rakoviny. Čili vzato kolem a kolem, už jen sama tato podobnost dokazovala, že se Ryuji Takayama znovu narodil ve skutečném světě. Kdo jsem tedy Takayamu přenesl? Kde je takajama teď? A co dělá? Kaoru nasedl na motorku a nastartoval. Měl poměrně jasnou představu, co teď musí udělat. Dva dny po odjezdu z Vejnsroku sjel z dálnice do pouště. Patnáct kilometrů jel po rovině, než se před ním vynořil první, středně velký kopec. Pustil se po jeho úbočí. Nebe ohraničovaly zubaté skály a prostor mezi nimi vyplňovaly stromy. Už nemohl dál ani na terénní motorce. Kaoru si vzal z prostoru pod sedačkou všechno, co potřeboval a nasadil si batoh na záda. Po zbytek cesty se bude muset spolehnout na vlastní nohy. Čas od času se zastavoval a kochal se pohledem na rozlehlý kanion, který tu říčka vyhloubila. Z hřebene, kde právě stál, měl výhled do krajiny na všechny strany. Zdálo se mu, že dohlédne až na konec světa. Teď mu to panorama zahradila černá mračna a obloha se zabarvila dotmavě šedá. Do tváře ho plácla první kapka. Kaoru chtěl okamžitě vyrazit do úkrytu, jenže nikde žádný neviděl, všude jen kamení. Potom se déšť s ohlušujícím zařměním spustil naplno. Kaorovi nezbývalo, než se prostě schoulit na místě. Před hněvem přírody nebylo úniku. Snad poprvé v životě mu déšť naháněl hrůzu. Okradl ho o veškeré tělesné teplo, takže byl prokřehlý na kost. Tma, zima a hlad. Zabije mě déšť. Ani ve snu by ho nenapadlo, že by ho jednou mohl zahubit. Vážně k smíchu. Celý svět umírá na rakovinu a jeho zabije nějaká přeháňka. Doplazil se do mezery mezi dvěma kameny, aby unikl větru, který se hnal vzhůru ze strže. Pak ztratil vědomí. Probudil ho hřmot. Při vzpomínce na utrpení minulé noci se i hned s hrůzou posadil. Na obloze se něco vznášelo. A přímo za tou věcí se konečně vynořilo slunce. Mraky se rozestoupily, a vznášející se předmět dopadly sluneční paprsky. Tohle by ho ani ve snu nenapadlo. Na nebi nad ním, ozářen slunečními paprsky, se vznášel produkt nejmodernější vědy Triskový vrtulník. Rotory trhaly mraky a zvětšovaly otvor pro slunce. Světlo, které tudy procházelo, teď Kaorovi připadalo jako. Svatozář. Když otevřel oči, ze všeho nejdřív uviděl bílý strop. Potom postupně přejel pohledem po všech čtyřech stěnách a nakonec zapátral v celém zorném poli, jestli nespatří ještě něco dalšího. Pokoj byl neprodyšně uzavřený, žádná okna. Došel k jedinému místu, kde se pokoj stýkal s vnějším světem, ke dveřím. Ozvalo se cvaknutí zámku. Odstoupil o pár kroků a čekal, až se dveře otevřou neměl sebe menší představu, kdo nebo co se v nich může objevit. Kdyby do dveří vešla neznámá osoba a představila se jako Marťan, nijak by ho to nepřekvapilo. Spatřil někoho sedět. Starce na invalidním vozíku, který upíral zrak přímo na něj. Vidím, že jste vzhůru. Pronesl muž anglicky. Káru automaticky přikývl, Jste Kaoru Futami, že? Těší mě, že vás poznávám. Já jsem Kristof Eliot. Jak to, že ten stařec ví, jak se jí jmenuju? Potřásl si s mužem rukou a bedlivě si ho prohlížel. Kde to jsme? Eliot přimhouřil našedlé oči a přes mu přeběhl úsměv. Tam, kam jste se snažil dostat. A věděl jste, že přijdu? Ano. Bylo vám předurčeno, abyste sem přišel. Kaoru téměř hořel. Nejspíš se mu vrátila horečka. Následující tři dny neměl Kaoru na práci nic jiného, než se zotavovat. Jakmile znovu načerpá síly, dostane odpovědi na všechny otázky. Do té doby však musí zůstat ve svém pokojíku i v nevědomosti. Když Eliot po třech dnech viděl, že je Kaoru opět při síle, spokojeně pokýval hlavou. Jak se cítíte? Kaorovi definitivně došla trpělivost. V prvé řadě chci, abyste mi řekl, kde to jsem a o co tady jde. Eliot si tiskl dlaně. V prvé řadě se chci na něco zeptat, já vás. Kaoru zmlkl a čekal. Eliot mu s dokonale vážnou tváří položil otázku. Věříte v Boha? Eliot uvedl Kaora do místnosti bez oken. Proč je tu všechno takhle zabedněné? Kaoru se v uzavřených místnostech necítil dobře, ale spojně, že to tu bylo větší než v jeho dosavadním pokoji. Kolik toho víte o osmičce? Začal Eliot. Je to velice dobře naprogramovaná počítačová simulace. Eliot se zamračil. Odpověď ho zjevně neuspokojila. Velice dobře naprogramovaná. To je hodně slabý výraz. Když jsem smyčku vytvořil, byl to ve všech ohledech dokonalý svět. Vy jste ji vytvořil? Asi bych měl mluvit v množném čísle, ale původní nápad na její strukturu byl skutečně výhradně můj. Na začátku byla prostá otázka, zda je či není možné stvořit umělý život v počítači. Za konečný cíl jsem si vytkl evoluci. Je možné vytvořit virtuální prostor, biosféru v planetárním měřítku? Kvůli výhradám jistých vládních činitelů musel být projekt utajen před veřejností. Nikdo nedokázal předvídat, co by z něj mohlo vzejít. Nakonec byl spuštěn, pěkně v tichosti, společným úsilím Spojených států a Japonska. Jméno, které Eliot zmínil pak, bylo Kaorovi velice drahé. Hideyuki Futami. Ano, byl to brilantní výzkumník. Mladý, čerstvě po škole, ale myslím, že na japonské straně nikdo nepřispěl tolik jako on. Jeho slova Kaorovi zalichotila, což Eliot nepochybně zamýšlel. Myslím, že víte, jak se smyčka potom vyvíjela. Zachvátila ji rakovina. Ano, nakonec. Ale až do té doby byla naprosto neuvěřitelná. Očekávali jsme zhruba stejné druhy organismů, ani ve snu nás nenapadlo, že budou naprosto identické se skutečným světem. Všichni se tehdy domnívali, že evoluci vedla víceméně náhoda. Nemohla se vydat toutéž cestou dvakrát. Tohle zaskočilo i Kaora. Evoluce ve smyčce probíhala přesně stejně jako na Zemi, do toho nejmenšího detailu. A co jste z toho vyvodili? zeptal se. Když se na počátku nezrodil ve smyčce život sám od sebe, uvedli jsme ho tam my. Nasadili jsme do ní RNA, která je považována za nejprimitivnější formu života vůbec. Chápete? Život ve smyčce se nevyvinul přirozenou cestou. Museli jsme zasít sémě. V tom se Kaorovi rozsvítilo. Takže ani na zemi se život nevyvinul sám od sebe, Přesně tak. Někdo i tady zasel sémě života. Kdo? Bytost, kterou nazýváme Bohem. Bůh se postaral, aby byl na zemi život a stvořil nás k obrazu svému. Bible má pravdu. Kaora takové odhalení nijak zvlášť nešokovalo. Při cestě pouští ho mnohokrát napadlo totéž, jenže teorie se nedala ověřit a nezbývalo, než se smířit s tím, že tenhle problém zůstane čistě jen otázkou víry. Tím se ale vůbec nic nemění, nebo snad ano? Co víte o viru metastatické rakoviny? Zeptal se Eliot. Pokud se nepletu, pochází ze smyčky, je to tak? Přesně tak. Eliot se pousmál. Chci vědět, co si o tom myslíte! zatlačil na něj Kaoru. Podařilo se vám zjistit, jak přesně virus ze smyčky unikl? Před 20 lety jsme smyčku zmrazili. Čas uvnitř se zastavil. Všichni její obyvatelé zůstali stuhlí na místě. Víte, proč jsme projekt ukončili? Kaoru měl pocit, že o zamoření rakovinou už ví všechno, co potřebuje. Ve Vejnc to celé sledoval osobně, vlastníma očima a ušima vnímal klíčové scény onoho řetězce událostí. Když to pověděl Eliotovi, ten pokýval hlavou. Takže jste to viděl. Nebo bych měl spíš říct, že jste si to prožil. Ale nevíte, proč k tomu všemu došlo. Já vám zcela na rovinu řeknu, že já také ne. Nikdy se nedá vysvětlit všechno. Vždycky zůstanou nějaké nezodpovězené otázky. Svět bude vždycky povolovat ve švech. Mě však ze všeho nejvíc zajímal jeden z obyvatel smyčky. Ryuji Takayama. Eliot se odmlčel a zahleděl se na Kaora. by čekal na jeho souhlas. Kaoru mu vyhověl. Ano, to je hodně zajímavý chlap. Eliot se podezřívavě zeptal. Copak vy jste Takajamu ve smyčce neviděl? Většinu času jsem sledoval dění z jeho perspektivy. Oh, oh, tím se to vysvětluje. Kaoru znepokojeně sledoval, jak stařec zatěkal očima. A řekl vám Takajama něco? Ano, řekl, vezměte mě do vašeho světa. Já Takajamu naprosto chápal, pronesl nevzrušeným tónem Eliot. K té prozbě ho nedohnal strach ze smrti. Poháněla ho neukojitelná řízeň povědění. Věřil jsem, že dokážu předvídat 20 třicet let do budoucnosti, a na základě toho, co jsem tam viděl, jsem se rozhodl Takajamovi jeho přání splnit. Kaoru vydechl překvapením. Bylo to přesně tak, jak se domníval. Skutečně se našel člověk dost nerozvážný na to, aby přenesl živou bytost z virtuálního světa do skutečného. Eliot však začal s naprostým klidem vysvětlovat, jak přesně Ryujiho Takajamu na tento svět přivedl. Zkrátka, Takajama se na tento svět mohl dostat jedině v podobě novorozence. Zcela nového člověka s kompletní genetickou informací virtuálního Ryujiho Takajamy. Ani nemusím říkat, že to byl velký experiment. Takajamovu genetickou informaci jsme získali z okamžiku těsně před jeho smrtí tedy z doby, kdy byl nakažen prstenovým virem. Když jsme Takajamu přenesli do skutečného světa, přenesli jsme společně s ním i virus. Kaoru se naklonil těsně k Eliotovi. Povězte mi jednu věc. Přišel jste na to, jak ten virus porazit, nebo nepřišel? Před chvílí jste to řekl sám. Klíč drží Takajama. Takže Takajama je naživu? Kde je teď? Eliot luskl prsty. Smysly si s člověkem někdy zahrávají, vidíte? Naše přesvědčení má často vliv na to, jak vnímáme okolní svět. Eliot na monitoru vyvolal poslední okamžiky Takajamova života. Na monitoru se začal odehrávat tentýž sled událostí, které už si Kaoru prožil v ruinách Vejns roku. Uplynul týden od chvíle, kdy Takayama zhlédl vražedné video a začínal na sobě pozorovat první příznaky blížící se smrti. Na okraji monitoru se myhl odraz v zrcadle. Muž s telefonním sluchátkem u ucha a s výrazem čirého šoku v tváři. Byl to Takayama. Během hovoru mu zrak na okamžik padl na jeho vlastní odraz v zrcadle – Eliot zastavil přehrávání a Takajamův odraz přiblížil. Všechno jste sledoval prostřednictvím Takajamových smyslů. Vaše předsudky vám však zamlžily zrak. Váš mozek odmítl, že by skutečně mohl vidět to, co vidí, a tak to prostě neviděl. To se stává. Podívejte se ještě jednou. Poznáváte tu tvář? Takajamově rysy narušoval výraz ohromení. Kromě toho, jakoby na samém prahu smrti značně zestárl. I tak ovšem zůstaly linie tváře nezaměnitelné. Ty výrazné svaly na bradě. Kaoru ten obličej skutečně poznával. Znal ho od malička. Tento člověk drží klíč k věru metastatické rakoviny. Eliot dloubil Kaura do prsou obřím ukazovákem. Kaoru, vy jste Takayama. Vědci v čele s Eliotem dospěli k závěru, že bude nejlepší, když vyberou jednoho z pracovníků projektu a nechají ho, aby Takajamův vklon vychoval jako své vlastní dítě. Hideyuki a Mačiko Futamiovi byli v té době svoji už čtyři roky. Děti neměli. Ginekolog přednedávnem potvrdil, že je Mačiko neplodná. Po dítěti ale přesto toužili. Aby se předešlo budoucím problémům, nebylo jim sděleno nic o jeho narození ani původu. Nedalo se odhadnout, zda by stejně ochotně přijali dítě, o němž by věděli, že pochází ze smyčky. A tak Kaora vychovávali s láskou jako vlastního a nikdy mu neprozradili, že je adoptovaný. Kaoru si uvědomil, že bude muset přijmout fakta. Je na tomhle světě, protože ho někdo skonstruoval na základě genetické informace Ryujiho Takayami. I kdyby se tomu bránil sebe víc, osudu stejně neunikne. A jeho osudem bylo vrátit se do smyčky. Eliot připravil ďábelský plán. Kdybychom vytáhli někoho ze smyčky a udrželi ho tady dostatečně dlouhou dobu, Měli bychom legitimní důvod vyzkoušet na něm neutrinový skenovací systém, abychom ho poslali zpátky. Přivést někoho ze smyčky do skutečného světa lze pouze klonováním. Ovšem opačným směrem to funguje úplně jinak. Pomocí neutrinového skenovacího systému vás můžeme ve smyčce rekonstruovat přesně v té podobě, v jaké jste právě teď. Včetně vědomí. Myšlenek, vzpomínek. Kaoru Futami klíč k přemožení viru metastatické rakoviny je uvnitř vás. Dokud nebudeme moci analyzovat váš genom trojrozměrně, vaše mitochondrie, váš metabolismus, vaše sekreční faktory, nikdy tenhle problém nevyřešíme. Jako první z toho budou těžit váš otec, vaše matka a vaše milenka. Za obětování života si takovou odměnu samozřejmě zasloužíte. Eliot pronesl tento slib se zcela vážnou tváří. Přípravy zabrali dalších deset dní. Ráno dne D ho Eliot doprovodil k výtahu. Zatímco klesali do kilometrové hloubky pod povrch, všechny Kaorovy pochybnosti rozstávaly. Nechcete si někam zavolat, navrhl Eliot. Kaoru se zarazil. Zavolat? Ano, vy už s nikým nechcete mluvit. S otcem hovořil před Rád by slyšel i mámin hlas, ale netušil, co by jí řekl, jak by jí vysvětlil, co se chystá udělat? Bylo by to na ní příliš složité. Rejko. Nikoho dalšího neměl. Eliot ho uvedl do malé místnosti a podal mu telefonní sluchátko. Kaoru vytočil číslo a modlil se, ať je Rejko doma. Spojení. Ano. Jakmile k němu Rejčin hebký hlas doléhl. Kaorovi nečekaně vytryskly slzy. Zaplavili ho vlny emocí. Hned první slovo jakoby odpálilo nálož zvukových a obrazových vzpomínek. Nedokázal se ovládnout. Chodba končila černými dveřmi. Před nimi se Kaoru rozloučil s Eliotem. Nezapomeňte, co jste mi slíbil, připomněl mu Kaoru. Nebojte se. Věřte mi. Kaoru otevřel dveře a vklouzl dovnitř. Dveře se za ním automaticky zavřely. Zvláštní pach, snad jonty. Od této chvíle bude přijímat instrukce z reproduktorů. Kaoru byl dokonale odříznutý od vnějšího světa. Podle pokynů si sundal plášť, který měl na sobě. Do další místnosti vešel nahý. Eliot ho připravil na to, že bude muset podstoupit několikrou očistu. V místnosti uviděl lehátko. Hlas ho vyzval, ať se na něj položí. Lehl si na záda a lehátko se nehlučně rozjelo úzkou tmavou chodbou. Provezlo Kaora nejprve vzduchovou sprchou, potom sprchou destilované vody. Tím se povrch jeho těla zbavil veškerých nečistot. Kaoru zůstával zachycený na jednom místě, vznášel se ve vodě. Teď už ho vezli do neutrinového skenovacího systému. Vnitřek skeneru byl jako uzavřený vesmír ovládaný neproniknutelnou temnotou. Gravitace zmizela. Vlastní tělo mu připadalo bez tíže. Věděl, že se nachází uvnitř koule o průměru 200 metrů. Už za okamžik ho začnou ze všech částí vnitřního povrchu koule ostřelovat neutrina. Každé pronikne jeho tělem a doletí k místu na opačné straně koule, než z kterého vyletělo. Molekulární informace se budou schromažďovat postupně, dokud Eliot nezíská kompletní trojrozměrný obraz těch nejnepatrnějších částí jeho těla. Budou ho muset vystavit takovému množství neutrin, že se mu pod jejich náporem doslova rozpadnou buňky. Kaoru se snažila raději nemyslet na to, co se s ním stane. Začala se objevovat modrá světla a blízkala ve tmě čím dál rychleji. Bylo to krásné. Záblesky se míhaly prostorem jako třpitivé meteory a zanechávaly za sebou cestičky. Kaoru vstupoval do závěrečné fáze. Každá vteřina ho přibližovala k konci cesty, která začala jako výlet na jedno místo v poušti a proměnila se v pouť za smrtí a znovu zrozením. Jeho cesta dospěla k cíli. Jeho tělo zmizelo ze skutečného světa a znovu se zrodilo ve smyčce. Bylo tak jasno, až se nechtělo věřit, že je období dešťů. Kráčel po náspu, který odděloval pláž od silnice a upíral zrak k obzoru. Od jeho znovu zrození ve smyčce uběhlo půl roku. Ryuji Takayama zemřel minulý rok v říjnu. Jeho smrt potvrdil a pitvu provedl Mitsuo Ando, jeho dávný přítel z lékařské fakulty. Letos v lednu však díky společnému úsilí Anda, jeho kolegy, patologa Miašity a dalších, Takajama po tříměsíčním spánku znovu obživl. Vyškrábal se z lůna pany jménem Sadako Jamamurová. Ando s Miašitou, kteří neměli ponětí, že smyčku stvořila jakási vyšší moc, Samozřejmě nemohli skutečný mechanismus Takajamova znovu zrození pochopit. Za piknikujícími rodinkami uviděl u moře malou postavu chlapce. Chlapec se rozběhl pryč od vln. Mířil k muži, který seděl na náspu asi sto metrů daleko. Byl to chlapcův otec a zároveň muž, s nímž si sem on sám přišel promluvit. Hej, Ando! Nazdar Takajamo, dlouho jsme se neviděli. Před šesti měsíci vrátili smyčku do okamžiku, kdy se po ní začala šířit rakovina a restartovali ji. Takajamův v příchod načasovali s maximální přesností tak, aby mu umožnili odvrátit katastrofu, jejíž sémě už bylo zase to. Řekni mi, co se teď stane se světem? Ando se zahleděl na Takajamu, jako by chtěl dodat. Ty bys to přece měl vědět. Co by se s ním podle tebe mělo stát? Takajama nevzrušeně sáhl do kapsy a vytáhl z ní ampulku. Podali Andovi. Vezmi si tohle, je to vakcína. Po půlročním zkoumání svých vlastních buněk se Takajamovi podařilo vyvinout vakcínu proti prstenovému viru. Právě ji dokončil. Vypij to a ono už se to o ten virus postará samo. Můžeš zase klidně spát. Když si Ando zastrčil ampulku do náprsní kapsy, Zopakoval svou předešlou otázku i když tentokrát o trochu klidněji. Vážně mi nemůžeš říct, co se teď stane? Já nevím odvětil Takaya Mastroze. Nemělo smysl ztrácet tady čas. Vykročil po náspu podél pláže. <tějí významení> z přímořského městečka, kde se setkal s Andem, zamířil Takajama přímo na jich a dorazil na smluvené místo s lehkým předstihem. Posadil se na trávu a čekal. 27. června 1991, přesně ve 14.00 času smyčky. Tak toto Eliot naplánoval. Pořád ještě zbývalo půl hodiny, Takajamových šest měsíců ve smyčce znamenalo zhruba měsíc v Eliotově světě. Tam venku nemohlo být nic snažšího, než vyvolat si Takajamu na monitoru. Stačilo zadat místo a čas. Proto si na Eliotovi vymínil slib, že rodičům a Rejko ukáže, že je v nejlepším pořádku. V tom se před ním jakoby naznamení, že smluvený okamžik nadešel, Rozestoupily mraky a mořskou hladinu zalilo sluneční světlo. Jakoby se v nebi otevřelo okno, rozhraní s jiným světem. Takajama jim samozřejmě nikoho nevidí, žádné tváře, žádné výrazy, ale oni uvidí jeho. Takajama zvedla hlavu a usmál se na všechny, kdo se na něj dívají. Rád by se jich zeptal na tolik věcí, ale věděl, že to nejde. Podařilo se jim využít digitální informace, které získali z jeho těla k boji s věrem metastatické rakoviny. Chtěl věřit, že ano. Chtěl věřit, že jeho otce zachránili před smrtí. Dítě v rejčině těle už bude vyvinutější, než když s Rejko mluvil po telefonu. Našla Rejko naději k setrvání na světě, Takajama doufal, že až ho takhle uvidí. Definitivně si zvolí život. Větřík zvětšil mezeru mezi mraky, zamihotali se v ní tváře pozorovatelů. Takajama pokýval hlavou. Všechno bude v pořádku, řekl. Tahle naděje se měla vyplnit. yeah mm -hmm.